Žil v našem městě takový milý starý pán. Nikoho neměl, jen trpaslíka za oknem. To byla tenkrát taková móda. Jenomže jaký pak je to společník, trpaslík celý z kamene, když je člověk docela sám. Měl bych si opatřit zvířátko, třeba docela malé, řekl si jednou. Snad by to bylo veselej. Co si usmyslel, také hned udělal. Koupil si rybičku menší než malíček. Moc milá rybka a taková hravá, nadchl se pán. Ale pak si hned řekl, takové mrně musí včas jíst a spát, je ještě ve vývoji. Tak honem za Jeníčka, za Mařenku a za Pepíčka a spinkat. Rybička poslušně spala a jedla, jedla a spala a šlo jí to k duhu. Ale jejda, jásal pán za pár dní, ta už je velká. To abych vyklidil lavor. Lavor se tenkrát říkalo umyvadlu. Potom si hráli. Bude to kapří a čiperný, řekl pán, když se vydováděli. Ale teď papat. Tak hezky za Jeníčka, za Mařenku a za Pepíčka jsme přece ještě ve vývoji. A tak se rybička vyvíjela dál. No tohle
On už není labor dost dobrý, my se chceme znovu stěhovat, žertoval pán a napustil vanu. Ty budeš asi vykutálená štička. Sapristy, sílu má jako sumec, sumeček ve vývoji. Ať si, pořád je milý. Papání, na, za Jeníčka, za Mařenku a za Pepíčka. Papání, za Jeníčka, za Mařenku, za Pepíčka. Papání, za Jeníčka, za Mařenku. To nebude sumec. To bude něco horšího. A co za Pepíčka? Tak se pán rozhodl. Zakoupil krásnou zahradu a na jejím konci nechal vyhloubit jezírko. Tam byla velryba přenesená. Aby jí nebylo smutno, předplatil jí pán mateřidoušku a 26 jiných časopisů. Zas byl pán sám a zase zatoužil po něčem malém. I co? Mám zahradu, koupím si pejska. Pejsek ten tolik neroste. Jak se usmyslel, tak udělal. Přinesl pejsky hned 2. Štěňátka byla přítulná a pán byl šťasten. Jak se legračně kulí a jak jim chutná cvalíkům, liboval si, budou to pěkní jezevčíci. Ale jezevčík nemá přece dlouhé nohy, mínil pán týden poté. Koupil jsem asi kokry. No, nevadí, ti mají krásná plandavá ouška, ti se mi taky líbí.
hromotluk. Podstrčili mi Bernardíny, hrozil se za měsíc. Ale co pak ti chudáčci za to mohou? Takové nosy žádný pes nemá. Pro pána, co se slony? Postavil tedy v zahradě altán a sloni si hráli na cirkus. Pán s nimi nehrál, nebyl krotitel. Koupil si koťátko do třetice. Miloval totiž malá zvířátka. Z koťátka se lev berberský nestal. Dřív, než dorostlo v obyčejnou kočku, starý pán umřel. Potom vše spustlo. Jezírko s velrybou zakryly stromy, altán slonů se ztratil v houští a když se později městečko rozlilo kolem, nikdo už nevěděl, kde vlastně zahrada byla. Jenom pár psů prý tam chodí pořádat večírky a popíjet psí víno. Tak se zahrada ztratila. Ale kdo ví, beránci na nebi také večer mizí a ráno je opět najdeš.